Dobrý podvečer. Vítám vás tady dnes v přírodě. Dnešní lekci jsem předtočila, aby právě, abych mohla být venku, ještě za sluníčka. Takže pojďme si na chvilku zavřít oči. A budeme dýchat nosem. Každým nádechem získáváme všechno, co potřebujeme. A s každým výdechem se zbavujeme všeho, co už nám neslouží. Pak se pravou rukou chytíme nad levým uchem a spustíme hlavu k pravému rameni. Přehmátneme dlaň na temeno hlavy a spustíme hlavu k pravému podpaží. A s dalším výdechem úplně dolů. S nádechem narovnáme, vyměníme ruce. A s výdechem k levému rameni. Přehmátneme dlaň na temeno hlavy a s výdechem k levému podpaží. A s dalším výdechem úplně dolů. S nádechem narovnáme, spojíme ruce nad hlavou, povolíme ramena a ještě budeme hlavu posouvat ze strany na stranu. Ano, příroda s námi cvičí tady hezky. To je hvězda Dáda. A zastavíme uprostřed a dopředu a dozadu. A položíme ruce. Pravá dlaň vedle zadečku a s výdechem uklon, pohled za levou dlaní. Nádechem zpátky a uklon na druhou stranu. A s nádechem zpátky. Tak máme pořád se skřižený, chytíme se pevně pod koleny a spustíme záda dolů, radu k hrudníku. S nádechem dopředu a výdech dolů. S nádechem dopředu a výdech dolů. Zastavíme a půjdeme ze strany na stranu a vytahovat prut. Zastavíme uprostřed a pojďme. Spojíme ten pohyb dopředu, do strany, dozadu, do strany, dopředu. Napředu nádech,
a vedu jí dech. Stavíme uprostřed a půjdeme na druhou stranu. A stavíme uprostřed. Přejdeme do kočky. Kolena pod kyčlemi, dlaně pod rameny. Mírně pokrčené lokty, hlava je v prodloužení páteře, kostrč vytahuju dozadu a snažíme se vytahovat páteř co nejvíc do dálky. Hlavu za korunkou hlavy a za kostrč páteř. A pojďme rozhýbat trup ze předu dozadu. Sedneme na paty, protáhneme paže vpřed a prodýcháme. Dlaně pod ramena. Přetočíme špičky, odtlačíme se do střechy. Nebo psa hlavou dolů. Prošlápneme chodidla. A s nádechem půjdeme pravou nohou mezi dlaně. Levá na holeň, spojíme ruce před hrudníkem, boky zatlačíme dopředu, nadýchej. Dlaně na zem, přes kočku nebo rovnou střecha, pět hlubokých nádechů, výdechů. Nádechem pohled dopředu, levá krok před. Pravou postavíme na holeň. Spojíme ruce před hrudníkem, protlačíme pánev rukou dopředu. Dlaně na zem, kočka nebo rovnou střecha. Pět hlubokých nádechů, výdechů. Odtlač se od dlaní. Povol hlavu. A půjdeme dlouhý krok před, pravá, levá. Opřeme břicho o stehna. Vyvěsíme horní část trupu. Hlavou si zakýváme, jakože jo, jakože ne, ne, ne. A pomaličku půjdeme nahoru k lati. Spojíme ruce nad hlavou, mírný záklon. A s výdechem hluboký předklon. Nabíráme vzduch do dlaní. A výdech dolů.
naposledy. A výdech. Dáme si základní postoj, tadasana, chodidla pod kyčlemi, mírně pokrčená kolena, vtažený pupík, spodní žebra, otevřený hrudník, ramena dolů, bradu zasunu. A představíme si zlatou nitku, která nám vede středem našeho těla a vytahuje nás nahoru. S každým nádechem, jako bychom rostli jako strom až do nebe. A s každým výdechem z našich chodidel vyrůstají kořeny a spojují nás se zemí. Povolíme ruce podél těla. A jenom zavnímáme, jaký pocit teď máme. Jak se teď cítíme. A jdeme dál. Přeneseme váhu na levou nohu a přitáhneme pravé koleno k hrudníku. Uvolníme kotník. Koleno otevřené a když to půjde, když se udržím, tak pravou ruku vrátím před hrudník. Pomalu zpátky. Druhá. Uvolníme kotník na levé noze. Rovná záda. Na koleno otevřít do strany. Vrátit. Pravou ruku vysuneme. Výborně. Vyklopeme nohy, ruce. A pojďme ještě protáhnout ramena. Na druhou stranu. Výborně. Tak. Stoj rozkročmí. Levou nohu natočíme špičkou vpřed. Pravá noha zášla. Trup. Máme pořád otočený na bok, vysuneme ruce, můžeme snížit pánev trochu dolů a pohled za prostředníčkem přední ruky. Opřeme se mírně o levé stehno. A vytahujeme se za pravou pažu. Můžete vyzkoušet i úplně bez doteku. Svezeme se levou rukou níž, kam dosáhneme. Pravá ruka obloučkem dopředu. Zadní nohu položíme. Levou vytočíme do strany a přiblížíme se k zemi, tak jak nás pustí naše tělo. Dlaně pod ramena. Kočka. Z kočky střecha. Pět hlubokých nádechů, výdechů.
nádechem pohled před a půjdeme pravou nohou před. Zadní noha zášla. A vyjedeme do bojovníka na druhou stranu. Takže trup je otočený do strany. Pohled za prostředníčkem pravé ruky. Pata s patou tvoří přímku. Takže se jemně opřeme o pravé stehno. Vytahujeme se za pravou rukou. Celý trup. Pak se svezeme dolů. Tak jak to půjde. A tady ovšem je zlý podložka. Levá ruka, oblouček dopředu. Zadní nohu položíme na zem a pravou vytočíme do strany. Máme tady ještě vysílání rozhlasu. Tak, střecha. A ze střechy půjdeme dopředu, dlouhý krok, pravá, levá. A roztočíme trup ze strany na stranu. A půjdeme pomalu nahoru. A půjdeme do další rovnovážné pozice. Bude to pozice stromu. Vezeme ruce nahoru. A pořád se vytahujeme celým trupem nahoru. Zpevněný zadeček, bříško. A necháme rozkvést korunu stromu. A pomalu dolů, druhá noha. Vyvezeme paže nahoru. A necháme rozkvést korunu stromu. A pomalu zpátky. Výborně. Uvolníme ruce, nohy, hlavu. Můžeme se i zaskákat klidně. Uvolníme i pusu. Bezva. A půjdeme na pozdrav slunci. Takže srovnáme celý postoj, nádech, výdech a s nádechem jdeme nahoru do mírného záklonu a s výdechem hluboký předklon. Odkročíme dozadu, pravá, levá, chaturanga rovnou anebo přes kolena. Přetočíme, střecha. S nádechem pravá noha vpřed. Výdech střecha. S nádechem druhá noha vpřed. S výdechem střecha. A zůstáváme 5 nádechů, výdechů. A s nádechem dlouhý krok vpřed, pravá, levá. Nádech, výdech, hlava ke kolenům. A s nádechem pojď nahoru.
A výdech. Dáme ještě jeden. A pět nádechů, výdechů. S nádechem pohled před a půjdeme dlouhý krok pravá leva. Popojedeme 5 cm nahoru s nádechem a výdech. Tímto způsobem půjdeme až nahoru. Bezva. Tak jsme tady měli pauzu nebo zajímavou vložku rozhlasu, tak doufám, že jste stačili vnímat to, co jsem říkala. Tak dáme si stoj rozkročmý a svezeme pánev dolů. Můžeme spojit ruce před hrudníkem. Stáhněte půlky, vtáhněte bříško. Dáme si chodidla kolmo k té další hraně podložky, vytáhneme paže do stran, ramena povol, 3 body na chodidlech, pozice hvězdy. Povol ruce dolů a svezeme se levou rukou po levé noze a pravou rukou úklon. Nádechem zpátky a s výdechem na druhou. A s nádechem zpátky. Hluboký dřep. Tak tady je to bezva, tady cítím krásně tu zem pod nohama. Nebo i tu vůni. Tak opřeme se lokty uvnitřky kolen. Srovnáme záda a zadeček necháme klesnout dolů. A dosedneme na zem. Sit rozkročmí. Dáme si fajfky. A svezeme se po obou nohách. Tam, kam dosáhneme. Pod koleny, za holeně, za nárty nebo za špičky u nohou. A hrudník otevíráme vpřed. A rovná záda. Sedací kosti zatlač do země. Páteř vytáhni nahoru. Pravou ruku pak dáme do prostřed a levou vytáhneme nahoru, pohled za ní. Vyměníme ruce. Výborně.
A zkusíme se přiblížit ještě víc k zemi, tak jak to půjde. Možná to půjde jenom kousek, vůbec nevadí. Zkuste to. Ťapiťap zpátky. A přijdeme do pozice luku. Ale na dlaní, takže dáme dlaně pod ramena. Prsty směřují dopředu. A pojď se odtlačit od dlaní. A hlavu můžeme spustit dolů. A nebo dolů, dopřed sebe. A dolů. Pojď přitáhnout kolena k hrudníku. A zatočíme pánví. Na jednu stranu. A na druhou. Postavíme obě dvě nohy na zem. Paty, zadečku. Rozprostřeme ramena. Vytvoříme si místo mezi lopatkami. Jenom od chodidel se odtlačíme a vyvezeme pánev nahoru. Kolena vytahujeme za nárty, nad nárty. Povol přebytečné napětí v pažích, hrudníku. Obličej. Dýchej. A začneme pomalu páteř pokládat na zem, co nejpomalej, obratel po obratli. Až dojedeme dolů, tak můžeme zavrtět zadečkem, povozit záda. Bezva. Zvedneme levou nohu nahoru, pravou, opřeme kotník o tu spodní nohu, pak protáhneme tady tím vzniklým trojúhelníkem levou, obejmeme stehno a přitahujeme nohy k sobě, široká ramena. A druhá noha. Vytáhneme levou. Pravý kotník opřeme o stehno. Pravou ruku protáhneme. Obejmeme si stehno a levou nohu přitáhneme k hrudníku. Široká ramena. Postavíme paty na zem a nejdřív se dáme paže pod jíždě, propleteme prsty a i ramena si dáme pod sebe. Od chodidel se odtlačujeme a vytahujeme kolena dopředu. Dobrý den. Pomaličku dolů. Sedneme si sed jakýkoliv skřížený. Zapustíme sedací kosti dolů. Páteř vytahujeme nahoru. Spojíme si palce ukazováčky. A budeme věnovat pozornost k dýchání, takže pojďme nadechovat do bříška. A výdech z břicha ven.
To snad ne. Zkuste zůstat u svého dechu a zkuste ho ještě prodloužit. Další výdech, pojďme udělat co nejdelší. A zádrž dechu tak dlouho, jak vám to bude příjemné. Začnete znovu dýchat, tak se přetočíme. Levou rukou se chytíme za pravé koleno. A s výdechem přetočíme trup za pravým ramenem dozadu. Nádechem zpátky a s výdechem na druhou stranu. A s nádechem zpátky. Tak. Dáme si pozici květiny. Takže protáhneme pravou ruku pod pravou nohou a levou ruku pod levou. Nohou. Otevřeme dlaně, nohy a zkusíme otevřít hrudník. Výborně. Protáhneme nohy dopředu, před sebe. Rovný se, fajfky a uvědomíme si sedací kosti, které zatlačíme dolů. Páteř vytáhneme nahoru, ramena spust dolů, otevři hrudník a bradu zasuň jako šuplík. A s představou, že se nadechujeme do našeho srdečního centra, budeme teď dýchat zhluboka. Tak vysuneme ruce vpřed a s nádechem půjdeme hrudníkem dopředu. A s výdechem povol tělo dolů, tak jak to půjde. Nikam netlač, jenom dýchej. S nádechem se narovnáme. Přejdeme na záda. Obě nohy vytáhneme a chytíme se buď pod stehny, pod koleny, za lítka, za kotníky nebo za palce u nohou a spustíme nohy do stran a jenom dýchej. A
Tak přitáhneme kolena k sobě. Rozpažíme. A s výdechem spustíme nohy vlevo, hlavu na druhou stranu. S nádechem zpátky na střed a s výdechem na druhou stranu. S nádechem na střed, zoupneme se do sedu a dáme si ještě pídělku. Takže začneme v kočce. Nohy jsou na šířku boků a půjdeme, lochy jsou mírně pokrčené a půjdeme hrudníkem mezi dlaně a položíme hrudník na zem a pak opřem bradu a pak ještě vysuneme ruce dopředu. Maličku zpátky. Přejdeme do sedu na patách. Abychom protáhli a posílili ještě horní část těla, tak si dáme pozici překřížených paží. Zadeček spust dolů. Uvolní ramena a dýcháme. A s výdechem povol paže, nechej klesnout dolů. Zavníme, co se teď děje v těch pažích. Nebo v těle. A druhá ruka. Nebo druhé překřížení. A povol. Úplně uvolní ruce. Dáme si jogu očí. Podíváme se oběma očima co nejvíc nahoru. Co nejvíc dolů pod sebe. Teď oběma očima do pravého horního koutku. Zpátky na střed, do levého horního koutku. Zpátky na střed, teď do pravého dolního. Zpátky na střed a do levého dolního. Zpátky na střed. Podíváme se na špičku nosu oběma očima současně. Na bod mezi obočí, na takzvané třetí oko. Výborně. A zavřeme oči co nejvíc, přivřeme víčka k sobě. Tak povolíme.
a co nejvíc vykulíme oči. Můžeme se podívat do všech stran. Výborně, a ještě si zamrkáme levé, pravé oko na střídačku. Výborně. Takže jsme procvičili trošku i obličej. A teď si dáme pozici obrácenou a dáme si pozici delfína, anebo jakoukoliv, kterou byste chtěli vyzkoušet. Může to být poloviční svíčka, svíčka, rybička, luk na předloktí. Cokoliv, co chcete vyzkoušet. Takže my půjdeme, nebo já půjdu do toho delfína. Takže ruce jsou opřené o předloktí. Přetočím špičky. A ještě půjdu blíž. Hlavu opírám o zem. A pomaličku se vrátím zpátky. A lehneme si na zem. A šavasana. Uvolněte celé tělo. Nechte klesnout paže, nohy, zadeček, hlavu. Můžete se přiklít, když budete chtít. A pozorujte jenom svůj dech. Pomalu se uvolňují prsty na nohou, nárty, uvolněte kotníky, holeně a lýtka. Kolena, stehna, zadeček. Obě dvě nohy jsou teď příjemně uvolněné, příjemně těžké a teplé. Teď přeneseme pozornost k rukám, uvolníme prsty na rukou, dlaní, hřbety dlaní, zápěstí, předloktí, lokty. Nad loktí, ramena. Obě dvě paže jsou teď příjemně uvolněné, příjemně těžké a teplé. Teď zaměříme pozornost na svaly podél páteře. Nejprve uvolníme spodní část zad, postupujeme výš. Uvolníme místo mezi lopatkami. Trapézové svaly. A nakonec uvolníme obličej. Necháme svaly v obličeji úplně roztéct do stran. Povolíme stisk dásní, zubů a rtů. Povolíme tváře. Necháme změknout oči, uši a nos. Uvolníme čelo. A necháme z hlavy odejít všechno, co už nám neslouží, ze vnitřku i z povrchu hlavy. Přes vlasy a z vlasů ven. Celé tělo je teď příjemně uvolněné. Příjemně těžké a teplé.
každým nádechem, jako by se tvé tělo pročišťovalo, proplachovalo živou vodou. A s každým výdechem odplyne všechno z těla, co už nepotřebuje. Jako jemná pára na dreně řeku. Můžete pokračovat v šavasáně. A kdo už bude pomalu vystupovat ze šavasány a pomalu se vracet zpět, tak si zahýbeme prsty na nohou a na rukou roztočíme kotníky a zápěstí. Protáhneme se, zazýváme si. A když vám to bude příjemné, tak se můžete stočit ještě na bok do pozice embrya. A užít si to prosté spočinutí na zemi. A potom opatrně pomalu se pojďte posadit. Spojíme ruce před hrudníkem. Můžeme sklonit hlavu ke svým dlaním nebo prstům. A můžeme poděkovat svému tělu, že nám umožnilo cvičit. Já děkuji vám a přeju nám všem a všem bytostem, ať jsou všechny bytosti šťastné, všechny bytosti vyhnou utrpení, ať jsou všechny bytosti v pořádku a zdravé, a kéž se všechny bytosti naprosto milují. Namaste. Já doufám, že jste si to užili. Bylo to teda dost zajímavé. Všechno možné tady proběhlo. Tak doufám, že vám to nevadilo. Bylo to prostě zkouška. Možná, že příště raději v klidu zase uvnitř. A ještě vytáhnu jednu kartičku. Každý člověk, který přichází do mého života, mi nastavuje zrcadlo poznání. A já v něm čtu. Učím se být lepší, než jsem nyní. Zkouškami, kterými procházím, se má duše očišťuje a jde k novým zkušenostem. Tak jo, tak se mějte krásně. Zase v neděli. 6.